Hezky, Davide. Ostatní musíte vyrazit dopředu v obraně. Výborně, Davide. Hej, co máme při útočení dělat? Při útočení máme podporovat, při obraně máme vyrážet dopředu. Jedem, podpora, útočíme, tak podporujeme. Podpora. Hele, obrana, co máme dělat? Co máme dělat v obraně všichni? Co máme dělat v obraně, Matyáši? Výborně, David. Co máme v útoku dělat? Podpora, jedem. Podpora,